Madam, zde přichází váš věrný společník, Lumpík. Lumpík si žil krásně jako v bavlce. Dobré ráno, pane Lumpíku. Jenže pak nastal problém. Mám pro vás smutnou zprávu. Jsem mrtvá. A tak se náhle ocitl na ulici. Seš vozech! Já nejsem vozech. A tam nemá na růžích ustláno. Seš venkovní čokl jako já. Nechápeš to, jsem gaučový typ, denně mě kartáčují, jsem domácí psí. Máme tu nováčka. A, co to děláte? Lídek, zjišťovali jsme jen o tobě pár informací. A k tomu je zkrátka třeba očichat zadek. Tahle dívka má velké sny. Chci se stát zpěvačkou. Máš vůbec domov? Asi bych tě mohla vzít k sobě. Ale nemá zrovna moc peněz. To je mi díra. Bez komorníka? Velké mínus. Máš jenom jednu místnost? Asi mě zachránila žebračka. Ti dva si chtějí jen tak žít. Ale je tu chlap, co je jen tak nenechá. Mám stopu od spolehlivého zdroje, od veverek. Někdo mi to šlápnul na ořech. Jediná možnost je z tebe udělat pravýho psa. Naučí se štěkat, kousat a vrč. Útěk. Lumpík je v nesnázích, musíme ho zachránit. Vytočil si špatnýho psa. V kinech od 19. září.